Matko milosrdenství, živote sladkosti, naděje naše. Jedním z nejžádanějších pořadů Mezinárodního operního festivalu Smetanova Litomyšl roku 2014 se stala korunovační mše 15. června v piaristickém chrámu Nalezení svatého kříže. Mše zařazená do festivalového programu se stala symbolickou událostí ve chvíli, kdy se kostel po letech oprav a náročných restaurátorských prací vrací zpět do života. Při uvedení korunovační mše byl chrám na přání vedení města a starosty Michala Kortyše znovu vysvěcen osobně kardinálem Miloslavem Vlkem. Kardinál ve své řeči ocenil vysokou kulturní úroveň Litomyšle a jeho občanů. Dokladem příkladného vztahu k minulosti a znamením otevřených dveří ke spolupráci církve a společnosti je i oprava tohoto chrámu. S radostí jsme se zde shromáždili, bratři a sestry, abychom tento chrám odevzdali Bohu. Pan starosta vlastně jakoby ho předával mně nebo církvi a my ho chceme odevzdat Bohu. Prosme ho tedy, aby požehnal tuto vodu, kterou budeme na znamení pokání a svého křtu pokropeni a kterou budou pokropeny i stěny tohoto chrámu. A všichni k němž budou dosáhla, byli uzdraveni a volají. Aleluja, aleluja. Nechť řeknu ti, kdo se boje Hospodina, Hudební části programu mše se výtečně zhostila Moravská filharmonie Olomouc s akademickým sborem Žerotín Olomouc. Zazněla korunovační mše Wolfganga Amadea Mozarta i výběr z biblických písní Antonína Dvořáka. Solových partů se ujali Lucie Silkenová, Václava Krejčí-Housková, Ondřej Koplík a Petr Mikuláš. Kardinál Miloslav Vlk při otevření chrámu piaristů v Litomyšli hovořil o složité cestě k řešení mezilidských vztahů a bolestí, které společnost prožívá. Zdůraznil, že v samé podstatě křesťanství je zakotven požadavek nežít jen pro sebe, ale hlavně žít pro druhé a být prospěšný druhým. Slavná mše svatá s obřadem znovuvysvěcení chrámu Nalezení svatého kříže se uskutečnila v roce 670. výročí založení biskupství litomyšlského. V roce 2014 uplynulo také přesně 300 let od chvíle, kdy byl položen základní kámen tomuto chrámu. Kostel v průběhu staletí prošel několika požáry a opravami. Už v roce 1958 byl poprvé oficiálně konstatován havarijní stav objektu. Nynější opravy i restaurování mobiliáře a všech uměleckých děl jsou součástí rozsáhlého projektu revitalizace zámeckého návrší v Litomyšli. Chrám, postavený kdysi řádem piaristů, je považován za jeho nejdůležitější součást. Pamatuj, Bože, na ty, kdo navštíví tento svatý dům Boží, na ty, kdo se zde budou shromažďovat k modlitbě, na ty, kteří se zde budou účastnit koncertů či jiných kulturních akcí.
daruji jim všem své požehnání.